scénku, jak teda jsme se dopracovali k našemu maskotovi, kterýho vám zatím neukážeme. Tak doufáme, že vás aspoň lehce pobavíme. Tak jeden, Bobe. Jak to prosím? Hele, tamhle je dětský hřiště, to je dobrý. Tam to zapíchneme. Kuželkáři 1921. No to si děláš srandu. Víš, kdo to je? To je ta... No... Víš, kdo? Dá si někdo cukříšky? Yeah! To je ještě! Jilda! Nazdar! Prosím, podepíšíš se mi? Jasně, kotě. To je Hilda, ty neznáš Hildu, to je naše mládí, kuželkářka. A jak to s tebou vlastně vypadlo? Prosím, aby skončila. Proč jsem skončila? O tom vám začnu vyprávět, až začnou pahat zbé. Až začnu padat cíly. Cílo, stávej! Fajn, tak na sebe. Všechno to začalo v roce 1921, když jsem se v kuželkárně poprvé potkala s Frantou Šiškou. Franta Šiška! Víte, on to byl vždycky štramák. Franta Šiška. Poprvé jsme se viděli, když v kuželkárně házel strajk. Tyjo, oči jsem na něm mohla nechat. On mě očaroval natolik, že jsem kvůli němu začala hrát kuželky. Závodně. Jenomže víte, jak to mají ty sportovci. Vždycky na něčem jedou. A on jel na cukříku. A dost silně. Pak se mě to taky chytlo, jenomže já začala být lepší a lepší a moje výsledky byly naprosto úžasný. Ale moje radost stále klesala. A máme tady vyhlášení. Dámy a pánové, na prvním místě je tady naše úžasná Hilda! A vaše dojmy? Tak určitě, dobrý. A něco konkrétnějšího by nebylo? Tak určitě, moc mě to nebaví. Jak si to mám vykládat? Tak určitě. Jako by chcete skončit, nebo proč vás to nebaví? Tak určitě o tom vám budu vyprávět, až začnou padat cihly. Bylo zavej! A tak ukončila svoji kariéru. Stejně jako moje kariéra, skončil i můj velice, ale velice slibný vztah s Františkem. Víte, on byl strašně skvělej. Já jsem ho fakt milovala. Měl pořádný klacek. Ale strašně často ztrácel hlavu. A byl prostě jako tělo bez duše. Ale vždycky jsem měla takový ten pocit, že tam prostě něco chybí, že to není ono a že mi něco tají. No nedávno jsem ho potkala a on je vlastně ona. A biznis rozjel stejně jako já, protože já ho vždycky chtěla rozjet. Jenomže on jel ten svůj cukrový biznis. Já se dala na úplně jiný biznis. Jo a jinak, kdybyste se ptali, rozešli jsme se v dobrým, že jo? Můj biznis spočíval v mých pohárech. Zlato jsem rozstavila a prodala, takže jsem měla na cukříky. A potom ze zbytku poháru jsem dělala náš současný maskot, který prodávám ve velkým. Proto jsem samozřejmě tak bohatá a mám na dodávku. Ale ještě než vám ukážu maskota, s Bobem, mým řidičem, jsme se psali. Já mám teda pocit, že mi Bob pořád něco tají, protože prej jsme těhotný, ale já na sobě nic necítím. A teď už masko. V týhle dodávce nejste proto, abyste dostali cukříky, ale akci.
pouze pro vás, přátelé. Náš dušák, protože každý sportovec si někde musí sušit trenky.